srdce Tefity navždy pozřel oceán. A tak nakonec každičkého z nás lapí do svých krvelačních spárů jistá neodvratná smrt. Jednoho dne někdo opět vypluje za útes, najde Maujího, převeze ho přes široširý oceán a navrátí Tefity její srdce. Jsi budoucnost našeho lidu, Vajano. Odvážná Vajana. Legenda o konci světa. V sobotu v podvečer na Nově.